Pamatuješ, jak jsem tě zmlátil? Bylo mi 9. Právě jsme se kvůli tomu noži. Protože malým dětem do ruky nůž nepatří. A co si pamatuju, tak si dostal na držku ty. Nikam se stěhovat nebudeme. Podej ven vychladnout. To nemáte dost? Nerozuměle si vypadni. Nebo uděláš co? Kluci, odneste to dolů. Dáme si to na barák, ať vědějí, s kým mají tu čest. Ozbrojený odpor je jediný, co na ty svině platí. A co chcete dělat? Škodit jim tady. Jako to dělal táta náčku. Kde jsi to vzal? Bacha! Výzlárně v Chlumci je zbraní dost. Vezmem si, co potřebujeme. Co se do prdele stalo? Kdybys to neudělal, udělá to on. Rozstředí vás na hranicích. Jsou ve východním Německu. Štázi si vyžádala člověka od nás. Víte, proč jsme se prostřelili z Ukra? Protože to nečekali.